Ahoj, moje jméno je Barbora Macháčková, je mi 14 let a pocházím z Opavy. Věnuji se malířství. Mými největšími úspěchy, které si opravdu cením, jsou Lidice, které jsem vyhrála 2 roky po sobě, Frankofonie, mezinárodní soutěž se záštitou francouzského velvyslanectví a Mene Tekel, kdy se ceny předávaly na Karlově univerzitě. V budoucnu bych chtěla dosáhnout, aby se můj koníček změnil ve zaměstnání, vůbec to dokázala a vystudovala vysokou školu.